Ahoj, zdravím na mém kanále. Migrant 12, jak to znáte. A už se nám blíží 11:30 nebo 23:30. Chtěl bych vás pozdravit a poděkovat za sledování. Dneska jsem naspíval písničku o černém koni. Tak tady z kalendáře máme s koněma, nebo s koňma. Chtěl jsem přispět z internetu. Měl jsem docela dobrý nápad, ale mám dva notebooky a prostě neslouží. Jsou pořád problémy, mám je novější Ausus a starší e-machines, ale ten makal. A jak furt nabízeli ty lepší Windowsy, tak to stavují za hovno prostě. Její oprava, kolikrát jsem si poradil s těžšíma věcma, ale už se neporadím prostě. Ale peníze na to nemám. Tak se snažím trošku tady vydělat, ale zatím mě nikdo nepodpořil. Mám to těžký. Jak se říká, makám jako Bulhár. Milionáři jsou skrblíci. Nechtějí mě podpořit prostě. Přitom nemám tak špatný pořady. Zpívám k věci a zpívám myslím i o životě a vůbec, co se světu týká. Ale hlavně chtěl bych poděkovat odběratelům. Vždycky mi to stoupne o dva, o jeden. I sledující samozřejmě. To je krásný kůň, chtěl jsem přidat opravdu z internetu a zlomím je počítače, mám dva notebooky a já si teď nevím rady a na opravě nevím, uvidím, kolik to bude stát, ani na to peníze nemám. Jak jsem říkal, jsem v důchodu a mám invalidní partnerku, takže jsem absolutně na mizině, nejsem ten milionář, jak vysílají dneska na YouTube, ty youtubeři mají zařízení a posíláte jim peníze. Ale stejně vám děkuju za sledování mého kanálu. Není to jednoduchý, jak jsem říkal. Jak jsem říkal, o skládání písniček a vůbec taky benzín musím, doma se nedá zpívat pořádně, ani třeba na tu harmoniku, jak hraju, tak musím, to tady se cvičit nedá, paneláku, nemám dobrý sousedy. To bych jsem chtěl pak požádat nějakou podporu finanční, abych mohl pokračovat. Myslím, že ty písničky nejsou tak špatný. 7,8 roste, měl jsem ještě daleko větší. Odběratelé po dvou, po třech, a jde to i po deseti. A je to pořád málo a nikdo mě finančně nepodpoří. Takže opět budu zveřejňovat můj účet na kanále Migrant 12. Mám tu fotku z kalendáře, tam vidíte. Je krásný kalendář s koňma. A ten fotomajster fakt absolutně krásný fotky na fotěl s koňma. A já jsem právě chtěl naspívat o tady tom černém koni. A hlavně o svobodě.
O to mi šlo. O svobodu a co koně vytrpěli pro člověka. Jo. I ve válkách, různě. Pak je ještě týraj. Vy jste jenom viděli nějaký ten dokument o... A jestli to ještě furt pokračuje, co Poláci posílají do Itálie koně, protože tam jí koňský maso, tak ty koně trpějí, jestli to pokračuje, trpěli, zlomený nohy, jo, v těch vagónech trpějí, strašně trpějí chudáci. A přitom je to pro mnoha lidí, i pro mě je to láska životní. Kůň, jsou i psi samozřejmě, jo. Ale psů přibývá víc jak dětí. Takže je to velice líto a proto jsem tu písničku naspíval. A naspíval jsem tam jednou písničku od Gotta, ale svým hlasem. Já vždycky dávám všechno svým hlasem a upravuju si to. Nechci být imitátor a nechci to přehánět a hlavně připomenout, aby to mělo melodii. Mám strašně spoustu historie v hlavě a písniček. Chtěl bych udělat tu pohádku pro děti, pro kluky hlavně, o Runcajzovi, co šel zachraňovat hrad pražský, co se tam dneska usídlilo, to je hrůza, to jsou banditi, doslova banditi. Ta vláda dneska, to jsou banditi. Prostě. Takže těžká doba, nevíme, jak to dopadne. Ti bohatí ještě prostě si užívají, ale stejně jim to taky se chtějí sebrat. Jo. Války, hrůza, utrpení. Jo. Pořád se najdou žoldáci. Jako. To je to špatný, že? Já to nechápu, jak může někdo chtít vydělávat na tom, že tam umře. Jo, že pošle možná rodině nebo komu peníze, ale skončí tam. Je mnoho lží v těch zpráv o válkách. Je to takový Hollywood nebo náš Barrandov. Pravdu se jen tak nedozvíme, protože novináři jsou ovlivnění a jsou to poserové prostě. Ne, jak byli dříve váleční novináři, váleční filmaři, ale dneska prostě jsou poserové, jsou prostě jim slouží také, slouží a mají strach, aby mohli vydělávat, tak jim slouží. To je velice špatné. Měli bychom, já jen doufám, že jenom Já bych řekl ještě jednu věc, že ty těžko fandit, jestli Rusko nebo USA, co se děje, to je hrůza. Ale ve všem jedou ty globalisti, já mám takové obavy, že i v Rusku, protože ruskou banku ovládají Fed, Židi, a to sami po celém světě. I pojišťovny, půjčky, všechno mají pod sebou. Věřte tomu. A lidi se nebrání ničemu, ani zaplavení divokých migrantů z Afriky. Nikdo by proti ním nic neměl, jestli to je taková víra, nebo taková víra, ale oni je k tomu navádějí, dávají jim peníze a těch imáni jsou taky napojeni na ty sorošovce, na ty globalisty, aby prostě tady vraždili a řezali hlavy a tohleto. A lidi se musí bránit, musí vyhnat ty svoje vlády,
které jsou napojené na ty parchanty. Však víte, o čem mluvím, jenom, že každý mám najednou strach zase mluvit o jak to je, tak jak to bylo, když jsi za komunistu. Když v té době jsme si dělali srandu ze všeho. A i tady bych se chtěl vzpomenout, ještě možná přidám, tady právě o tom krásnému Hraníkovi Černému. Je krásný, nádherný kůň. A já jsem chtěl prostě v té písničce o tom volnosti, o té svobodě a co ty koně prostě vytrpí pro člověka. Ale zase na druhé stránce říkám, jsou lidé, kteří mají lásku ke koním a chovají se k ním krásně a pak jsou jak kamarádi a ten kůň to ocení samozřejmě. A je to nádherná, příroda. Hodně písniček bylo o nich, o koních. Provází celou historii samozřejmě. Než se začala ta technika, samozřejmě potom auta. Táhali i po kolích, jako dneska tramvaje, v dolech makali, osleplí, chudáci ve válkách, trpěli chudáci, poslouchali jako pána, jo, a trpěli a v Itálii skončí v salámu, v jiných věcech, jo, tam baštějí i vaštovky v Itálii. Tak o tom jsem dneska naspěla písničku a chtěl bych, abyste si na ní prostě zamysleli. Nejsou to tak špatné písničky. Nemám takovou možnost trénovat na ty nástroje, na tu harmoniku foukací, protože doma se to hrát nedá. Tak to dělám jen na tom kousku tam, v tom nahrávací studiu, jak jsem kolika říkám. Je to během pár hodin, písničky se dělají týdny, měsíce a já to stíhám během pár hodin. Tak chtěl bych tu ocenění aspoň od vás a čekám tu finanční podporu. Nebo to zavřu, protože to je k ničemu. Pívat zadarmo, skládat zadarmo. Umím pohádky pro děti, tak chtěl bych, abyste si mi trochu vážili. To bych, že bych uvítal nějakého pracháče, který by mě podpořil, abych posiloval strašně nutně lepší zařízení. A to by mě i donutilo. Ty i písničky a ty pořady by byly daleko kvalitnější. Vím o tom hodně, o historii. Mám spoustu, dokážu složit písničku během hodiny, jo, anebo se naučit okopírovat, ale bylo by to přesně prestižnější, kdybyste mě podpořili. Takže vám děkuju, dneska jsem o tom naspíval. Zamyslete si nad tím chudákem, chudáčích koních, co pro člověka všechno vytrpěli. Je to nádherný půvabný zvíře. Otročil ho člověk. Ale na druhé stránce zase ty říkám, jak říkám, opakuji, ty, co mají rádi koně, chovají se k ním slušně, hezky, tak ten kůň to taky ocení a má toho pána ráda, to samý jako pes. U psů taky vidíme, to je, přibývá psů, každý se stará, jak by měl.
U nás tady sousedka, ty štěká třeba i teď ve 3:15. Protivná je kvůli psovi. Radši se rozhára se sousedem, protože neumí to, rozmazila ho. Neumí vydržet bez ní ani minutu. A čím je starší, tím je horší. Spoustu psů potrhalo lidi. Je to vina člověka. Neumí s psama, můžete jim říkat, co chcete, a oni mají svoje. Ale o tom taky jsou zákony a jsou policajti, strážníci. Nikdo nekontroluje, že chodí bez košíku. Ohrožují lidi, i zadáví člověka, utrhnou, ukousnou ruku. Za to znáte. Ale to je o něčem jiném. Já jsem chtěl mluvit o konicích. O tom jsem naspíval. Tak chtěl bych, abyste si to poslechli. V té dnešní hnusné době, co ty globalisti nám dělají koncentrák i s těma sluhama na hradě a všude. Odporní to jsou lidi. Víte, lidovci, koho si zvolili, neskutečně to jdou do hrobu, ale ty strany jsou stejně k ničemu. Já ze, nikomu jsem nepsal Sibir, ale tady těm, jo. Od Fialy až dolů, až po Černochovou a Pekarovou. Přál bych jim to, nevíme, jak to dopadne. Zatím buďme rádi, že jsme tady a milujme se, jak jsem dal minule v pořadě. Mějte se rádi, hlavně že nás můžem. Hlaďte se, jak můžete, užívejte si života. I při suchém chlebu se lidi mají rádi. Všechno je drahý, na maso už pomalu nemáme. Ovoce ani nemají chuť, je to předražený. Však o tom vidíte každý den. A ty výmluvy, proč se zdražujete, absolutně. Já jim nevěřím ani jednou. Takže lidičky, přijďte na můj kanál a přijďte mi podpořit finančně. Uděláte dobrou věc a půjdete do nebe. Tak poslechněte si písničku, je to fakt hezká písnička o černém koni. Tak se mějte hezky a podporujte svobodu a právo, práva lidí. O tom to je, žádnou válku. Pojďme do toho, budeme muset bojovat proti těm parchantům fašistickým. Ahoj, přijďte na můj kanál.